Ahoj, zdravíme vás z dalšího Rafan Breaku z Písku. Dnes se nacházíme na maturitním plese třídy 4. B střední lesnické školy. Jak ti chutná pivo, Rafan? Jo, je výborný. Koupil bys si ho své přítelkyni? Přítelkyni, já myslím, že jo, protože ona má pivo ráda. A my tady dneska budeme po půlnočním překvapení soutěžit s Rafanem. Můžeš vyhrát pivní dort, což je 13 těchto z těch skvělých kousků. Budeš do toho s náma? Jo, určitě se zúčastním. Budeš tancovat podle našich tanečnic? Určitě. Jo. Rafan. It's time for Rafa. Takže máme tady výherce dnešního Rafan Breaku na maturitním plese třídy 4. B. Říkám to správně, 4. B. Lesnické školy v Písku. Takže máš radost z této výhry? Jo, určitě jsem rád, že mě kamarádi podpořili. Jak s výhrou naložíš? No hned to vypijem. Maturitní ples tady v kulturním domě končí, ale my se právě teď přesouváme na afterparty do klubu Zlatá husa, kde to pokračuje až do rána. Přesunuli jsme se do baru u Zlaté husy, kde probíhá ochutnávka Rafan piva. Výhodou je, že vedle tohoto baru se nachází klub 13, ve kterém je diskotéka. It's time for Rafan.